Dneska máš narozeniny, což je výjimečný den. Máš tady dceru, což je úžasné. Ale ty jsi zvyklá zpovídat lidi. Uděláme to obráceně. Dneska bude Eliška zpovídat tebe. Ježíš. Ptej se, na co to ale to je chytrý, Haleno, to je dobrý. No. Tak, a nechtěla jsi na to trošku připravit? Já vůbec. Tak třeba. Jestli hodláš něco v dalších pár letech změnit? Razantně. Já hodlám změnit hodně ve svém životě, jako, a ty to víš. Hele, počkej, hele. A Martina se zkouší z netradičního interview vykroutit. Tak třeba, co jsi vyznávala v mém věku za styl? Co jsem vyznávala? Ježišmarja, tak to už je tak strašně dávno, že si to nepamatuju. Ale nikdy jsem nebyla taková ta panenka, nikdy jsem neměla ráda ty volánky, vždycky to bylo takový sportovnější, jednodušší. Jako dobrý, máme stejný vkus, myslím. Chvíli to vypadalo, že z Holek nic nedostaneme. Nakonec se ale povedlo. Netrap nás. Ale tak co chci změnit ve svém životě, kdybys to chtěla vědět. Ale já musím říct, jako já to trošku převezmu, jo, že Eliška je největší štěstí v mém životě, jo, že se mi opravdu podařilo něco neuvěřitelného, ona je dar. A ono se jí to nebude teďka líbet, ale ona je fakt strašně úžasný člověk. A jestli jsem na něco hrdá ve svém životě, teď to můžu říct, je mi 40, takže jsem dobrá máma. Jsem dobrá máma? Ano, jsi. No, tak co by řekla taky vedle mě. A my chceme ve svém životě teďka něco změnit. A my to víme, jen my dvě. A protože se to týká nás dvou, tak to nebudeme říkat někomu jinému. A my vám to řekneme, až se to stane. Jo?